I'm running out of time, every day goes by so fast. And every moment counts, baby, I don't wanna miss a thing. We can sleep under the stars, we can sleep under the stars, or hang out in hotel bars, driving somewhere in your car. Tak a je to zase tady. Další cestovní dobrodružství. Máme namířeno do jižních Čech, respektive do českých Velenic. Tentokrát však máme zajímavější program. Pojedeme se podívat na skautský tábor a zavzpomínat na dětská léta. Čeká nás 304 km dlouhá cesta a plánujeme jednu zastávku v Praze, kde vyložíme náš náklad. Tak, my jsme si řekli, že si dáme po cestě menší zastávečku. A ta zastávečka se úplně krásně naskytla, protože shodou okolností nás navigace vzala jinou trasou kvůli nějakým zdržením. A říkal jsem si, že když už nás ta navigace teda bere tudy, tak proč se tady nepodívat a neudělat si zastávku a neprohlídnout si to tady. Kdo z vás mě zná nebo je věrným divákem, tak ví, že mám rád industriální prostory a všechno, co souvisí nějak s technologií a technikou. Vys třeba tady nahoře, když kliknete, tak vyskočí vlog z Ostravy a industriální části Dolních Vítkovic. No ale kdo trošku ví, kudy jezdíme a kam jezdíme a to, tak možná už tuší, kde právě teď jsme. A já teďko na to takhle, jenom takhle lehce vám to ukážu. Tak co myslíte? Poznáte z tohohle pohledu, kde se právě nacházíme? Co? Pokud ne, tak tenhle pohled už vám to prozradit musí. Dámy a pánové, tohle je přehrada Orlík. Šup do kočáru a pokračujeme do cíle. Teď už pravděpodobně žádné další zastávky nebudou. Jedeme až na konečnou. Zbývá 138 km, takže jsme těsně za polovinou. Ta hezčí půlka je ale před námi. Thank you.
Tak, moje na mě možná vědět, že jsem trošku udejchanej. Takhle tady běhat to jako není nic pro mě. Každopádně znamená to, že my jsme dojeli na místo. Už je to docela dávno popravdě. Dojeli jsme do Velenic někdy okolo 3 hodiny, teď je něco okolo 8 večer. Berme to trošku výletnicky a to hlavní si užijeme pro mě zítra. Pro vás za pár okamžiků. A důležitá bude ta sobota, kdy pojedeme na ten skautský tábor. Takže toť asi takový rychlej update pro dnešek. Jsme tady, jsme na místě a zítra nás čeká další hromada zábavy. A já doufám, že i zábavného a zajímavého obsahu, nejenom pro mě, ale i pro vás. Tak jo, takže my jsme tady, jsme na místě, jsme na skautském táboře, tady u Janovky a vidíte, možná jsme přijeli do té nejzajímavější chvilky. Po nás se tady totiž dneska maškarný ples, o kterém jsme vůbec netušili, takže pojďte si užít tenhle masek, já už se víckrát sem nebudu vám cpát, nechám vás užít si ten pohled na tohle a pokud vám budu mít co říct, tak si to necháme po celém tomhle antré.
toho dne se už nic zvláštního nestalo. S tátou jsme večer zašli na pivko a pokecali, ale víc nic. Do dalšího dne již vstáváme s vědomým odjezdu. Balíme si svoje saky paky, skáčeme do auta a vydáváme se domů. Máme ale opět hlavy plné zážitků a už teď začínáme spřádat nové plány.